Zdravím vás, jmenuji se Petr Plecháč a jsem forexový a komoditní obchodník. Pro analýzu trhu využívám jak teorii aukce z metody Market Profile, tak i techniku COT, kde sleduji, co dělají farmáři, těžaři a zpracovatelé konkrétních komodit. Sleduji velké hráče a věřím, že to je jediný způsob, jak mohu správně a kompletně analyzovat dnešní trhy. V kurzu se podíváme kromě základních technik čtení čistého grafu na profilaci trhu, která nás informuje o místech, kde se účastníkům trhu líbí, kde dochází k soubojům bíků a medvědů, nebo naopak, kde se z nějakého důvodu nechtějí účastníci trhu vůbec zdržovat. Představíme si volume profile, kde ho sledovat a základní paterny, které trhy přitahují jako magnet nebo na které trhy s vysokou úspěšností reagují. U komodit si ukážeme, jak sledovat velké spekulanty jako hedge fondy, které otevírají stovky a tisíce kontraktů a dokáží živit trendy. Naučíme se, kde a jak sledovat, co dělají hedgers, farmáři, zpracovatelé, producenti nebo těžaři, prostě ti, co dané komoditě ze všech nejlépe rozumí. Kromě toho vás naučím i jak sledovat poptávku po konkrétní komoditě a díky tomu být vždy o krok napřed před všemi ostatními tradery. Až se vše tohle naučíte, nepřekvapí vás, že někdo dokáže zhodnotit účet o 100% a nepotřebuje k tomu ani jeden rok. Jestli vás to, co jste viděli, zaujalo a chtěli byste umět číst stopy velkých hráčů a vidět to, co drtivá většina obchodníků nevidí, pak je tento kurz určený právě pro vás.